Autohlídka. Ahoj kluci, co pak se tu děje? No to snad ne. Říkáte, že Tyler posprejoval policejní stanici? No. Pokud říkáš, že ty jsi to nebyl, Tylere, tak budeme muset zahájit pátrání. Dobrý nápad. Zajedeme pro zbytek autohlídky. Hned jsme zpátky. Hej, kluci. Někdo nastříkal na policejní stanici graffiti. Pomůžete Metovi s vyšetřováním. OK, tak jdeme na věc. Už jsme skoro tam. Nebojte se. Případ si vezme na starost autohlídka. Co si myslíš, Mete? Tyhle stopy musí patřit tomu, kdo posprejoval zeď. Máš pravdu. A vzorek pneumatik je odlišný od Tylerových. Co s tím teď provedeme? Dobrý nápad, Hektore. Mohl bys si prohledat město? Nevidím tady nikoho podezřelého. A ty? Podívejte, to je malý Tomášek. Musíme ho okamžitě zastavit, autohlídko. Pospěšte si. Tomášku, proč pak ničíš ty zdi? Že jsi chtěl trošku zkrášlit město aut, to je od tebe hezké, ale takhle opravdu ne. Neboj se, Frank už to ostříká vodou. Tak, to je o dost lepší. Díky, Franku. Promiň, že jsme ti obvinili neprávem, Tylere. A podívej. Suzy ti upekla koláč. Co ty na to? Skvělá práce, autohlídko. Vyřešili jste tu záhadu. Mějte se. A na viděnou zase příště. Autohlídka.
Ahoj, Krištofe. Mm-hmm. Ahoj, Steve. Mm-hmm. Mm. Mm. Potkáme se později, nejspíš až vám zaschne ten asfalt. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, doufám, že autíčka nevědou přímo do toho vlhkého asfaltu. Hej, děti, buďte opatrní. Nebojte se, budeme vás jenom muset dostat ven dřív, než to zaschne. Výborně, vaši kamarádi už se vydali pro autohlídku. Jeden po druhém, děti. Žádná starost. Matt s Frankem už mají záchranný plán. OK, děti. Autohlídka je tady, aby vás zachránila. Co máte v plánu, kluci? Nastříkáme ten asfalt vodou, aby byl opět měkký. A co provedeme dál, Mete? Doufám, že máš dost sil. Budeme muset vytáhnout autíčka z asfaltu ven. Teda, ty jsi silák. Skvělá práce, Mete. Tak a teď je čas na očistu. Zatímco Met vytáhne ještě toho druhého nezbedu. Pojď do toho, to zvládneš, Mete. Skvělá práce. A tady už se vrací Krištof a Steve. Frank má pravdu, Krištofe, už se ničeho nebojte. Autíčka jsou v naprostém pořádku, ale příště sem raději dejte nějakou ceduli. Matt a Frank sem teď umístili výstražné kužely, abyste to mohli zase vrátit do původního stavu. Jakoby se nic nestalo. To je paráda.
teď si autíčka mohou v klidu hrát, zatímco bude asfalt zasychat. Díky moc a na viděnou zase příště. Autohlídka. Vypadá to, že Ember má pohotovost. Ale ne, Jerry a Suzy se srazili tamhle dál po cestě a způsobili tak dopravní zácpu. Doufám, že jsou oba v pořádku. Jaká smůla. Vypadá to, že Ember má pokažený majáček i sirénu. To je neštěstí. Ty auta se nikdy nikam nedostanou, pokud nebudou vědět, že musí nejdříve pustit Ember. Počkejte. Co pak je to za zvuk? To jsou další sirény. Ano, to je naše autohlídka. Matt s Frankem. Ember se snaží dostat k Jerrymu a Suzy, ale nemůže projet skrze dopravní zácpu. Asi má pokaženou nejen sirénu, ale i majáček. Ember, Matt s Frankem mají také namířeno k místu nehody. Ale ne, Jerry a Suzy vypadají úplně roztřeseně. Ještě, že se Mattovi a Frankovi podařilo dovést Ember přímo k ním. Jsou zranění, Ember? Ano, ano, vypadá to, že je bude muset opravit odtahové auto Tom. Možná můžeme zalepit ty reflektory náplastmi. Aspoň pro zatím. Co, Ember? A teď je potřebujeme dostat do Tomovy garáže. Ahoj, Tome. Jerry a Suzy se srazili a teď jsou oba zranění. A kdyby jenom to, také Ember má pokaženou sirénu a majáček a teď se musí dostat na další místo nehody. Mohl by si ji opravit nejdřív? Už jenom chviličku, Jerry a Suzy. Tom už vás brzy opraví. A teď už je tu Ember. Opravená a nachystaná jet k další nehodě. Měj se, Ember.
díky, kamarádi. Moc jste nám dneska pomohli. Co pak by si bez vás město aut počalo? Autohlídka. Město aut je dneska v dobrých rukou, když Matt a Frank dávají pozor v ulicích. Stačí, když jsou tihle dva v okolí a nikdo se nic nedovolí. Podívejte, vypadá to, že Matt si všiml něčeho podezřelého. Počkej, tohle není žádný kriminálník, ale odtahové auto Tom. Ale co pak dělá tady v takové odlehlé uličce? Ale ne, někdo ukradl z brusu nové pneumatiky z Tomovy garáže. Neboj se, Tome, tihle dva určitě zloděje chytí a ty dostaneš své pneumatiky zpátky. Hej, co to je? Vypadá to jako hromada pneumatik. Ale ne, to je jenom hromada krabic. Co pak to Frank zahlédl? Otisky pneumatik. A tyhle musel udělat někdo, kdo hodně pospíchal. Někdo jako zloděj. Podívejte se tamhle, kamarádi. Tamhle ten nákladák vypadá, že veze až moc pneumatik. To musí být ten zloděj. Honička začíná. Rychle, ujíždí nám. Pak to Frank dělá. Vždyť zloděj jel rovně. Už ho doháníš, Mete, nevzdávej to. Ale ne, ten protřelý nákladák. Utekl nám. Proč tady Matt vypadá tak spokojeně? To je Frank. Musel uhádnout, že zloděj se tudy pokusí uniknout. Jo, jo, přesně tak, synku. Dopadli jsme tě. A jediné místo, kam teď pojedeš, je policejní stanice. Wow, to byla pořádná honička. A jak bylo chytré odhadnout, že nákladák se pokusí uniknout tudy a zablokovat mu cestu. Tom bude mít radost. A když už o něm mluvíme, tady je? Už je to v klidu, Tome. Ten už nikam neuteče. A Matt s Frankem teď mají zpátky tvoje pneumatiky. Můžeš se zase starat, aby všechna auta ve městě byla v pořádku. Skvělá práce, kluci. Autohlídka. Je tu další krásný den ve městě aut. Vypadá to, že Matt s Frankem dneska vyrazili na hlídku opravdu brzy.
Ale moment, co pak je to za nepořádek? Doufejme, že už tu žádné další přetékající popelnice nejsou. Možná raději zkontrolujeme další blok. Máte pravdu, kamarádi. Měli bychom se sem vrátit později a zkontrolovat, jestli už je tu uklizeno. Jej, Damane, a tady je ten nepořádek ještě větší. Vypadá to, že takhle zaneřáděná je každá ulice ve městě aut. Tady je smetí dokonce přímo před nemocnicí. Neboj se, Amber, Matt a Frank už na tom pracují. Cože, musíte zavřít nemocnici, dokud to smetí nebude pryč? Hej, kamarádi, Amber říká, že není bezpečné nechat nemocnici otevřenou, dokud tady všude venku leží smetí. Bezvadný nápad, Mete. Popelářské auto Gary to všechno uklidí během chviličky. Amber, ty myslíš, že za tím vším je Gary? Měli byste ho raději rychle najít, kamarádi. Ten nepořádek je všude. Doufám, že najdete Garyho brzy. Hele, tady je Gary. Ale co tady dělá? Gary, že ty jsi tu hrál místo toho, aby si sbíral odpadky. Co se děje, Gary? Oh, tobě bylo špatně celou noc. Máš pravdu, Mete. Potřebujeme, aby přišla Amber a pomohla nám. Hej, Amber. Matt a Frank už našli Garyho. Ale on je opravdu nemocný. Můžeš jet na hřiště hned teď? Co si myslíš, že mu může být, Amber? Že je přepracovaný? Tak to, abychom ho schladili a dotankovali mu palivo, že jo? Díky, Franku. Mete, nemáš náhodou náhradní plechovku paliva? Vypadá to, že Gary mu už je lépe. A Gary, ty už se těšíš, až pozbíráš všechny ty popelnice, viď? Možná bys měl začít před nemocnicí. Amber ji musela zavřít dříve, protože nebylo bezpečné, aby byla otevřená se vším tím nepořádkem venku. Skvělé. Vypadá to, že brzy bude město aut zase čisté. Skvělá práce, kamarádi.